test 2. Zkusíme, uvidíme, co Ivo na to bude říkat. Ivo, potřeboval bych prosím interview krátký. Děláš prdel s tou kamerou, ne? Proč? No, potřebuji... Co je? Tak tohle dám určitě na YouTube. Co vysměš? Ivo, takže něco řekni, prosím. Ivo, řekni něco. Ivo, řekni něco. Ne. Ivo, tak něco řekni. A co ti mám říct? Něco na kameru řekni. Co to hraješ? Ivo, co to hraješ? Řekni, co to hraješ. Vysmívat. Ivo, co hraješ? Řekni nám, co hraješ. Ivo, řekni, co hraješ. Frogdars. A to je co? Já nevím, je to dobrý. Dobře, tak to nám bude asi stačit. Co k tomu můžeme ještě dodat? Tak teď mi řekni. Ty začneš mluvit, když jdu pryč? No prostě. No, co ti teď mám říct? Je. Ty vogo. Jo, tohle video dám 100% na YouTube. Jak se to mám dostat? Dělej, yes! Je to v prdeli.